Máme tady konečně limitovaný halloweenský merch a k tomu moje nové zývací náramky. Nezapomeň, že jsou trička omezená, tak ať nepřijdeš pozdě. Merch najdeš na vendali.e-shop.cz. Ahoj, já jsem Maky a vítám se dalšího Robloxu s Vendou. Čus. Dneska tady mám fakt hrozný vlasy. Dneska tady jdem hrát Dare to Cook a než ne, museli jste si tam vybrat, jestli jste teda kluk nebo holka, jakože i vlasy, Venda má úplně jiný vlasy, já mám jiný vlasy a dokonce mi to i sundalo vlastně moji mikinu, takže jsem taková jako nahá až moc, jako moc odhalená, to mi je trošku nesympatický, takže... Cák, na tebe olej a jsi v hajzlu. No jako jo, takže berme to tak. Moje vina to není, udělala to ta hra. Ta hra mě chce odhalit. Ne, že ne tady nějaká týpka, která je od krve, jako fakt? No nic. Dneska tady budeme dělat vlastní burgery. A dokonce tady máme i, ale počkej, polívku, burgery, pizza a saláty. Jo, bude to docela dost, no. Víc. No. A já mám takový dojem, že budeme muset i umývat nádobí, protože mi to dole ukazuje, že mám jako level 0, nebo level 1 na dishwasheru, jo, což je i nádobí. Já taky. No nic, my si uděláme vlastní server, aby jsme tam mohli hrát vlastně s Vendou spolu a uvidíme, jak nám to půjde. Ne, že ne, tuhle tu palmičku, tenhle bambus mám tady na okně. Už jsme se s Vendou připojili. A to, že mám dělat? Je to celkem docela chaos. Nahoře máš nějaké objednávky. Vlastně tady u mě máš jaký ty ingredience. Vždycky můžeš vzít jenom jednu a tu vždycky můžeš třeba položit někam. Už mi to tady zvoní, kurňa, počkej, mezu to tak. No, je to prostě klasický, ježišmarja, nevím, jak se jmenuje ta hra. A já nemůžu vzít tohle nemůžu vzít. To nemůžeš, tohle musíš dát právě do toho ty věci nakrájený. Jo, aha. A pak tu finálovou věc dáme sem. Tak, okay. A takže teďko v podstatě musíme vzít brambory. A jak to mám vzít do ruky? Spacem. A no má to přehoď klidně, nejlépe to můžeš dávat i třeba na nějaký jakoby věci, že to potom v podstatě můžeš vzít na druhé straně, jo. A nemůžu do toho hrnce to dát. Musíš to nakrájet, Maky, nejdřív. Ježišmarja. No to vidíš, nakrájíš to, sebereš to a dáš to do toho. Já ho třeba vezmu a... Dobře, Ježíš, to tam nemůže nechat? Tady je. Star na to. Jsem tě chtěl přinést blíž. Dělat jich víc. To je pravda, no. Ježíš, jak jako tudy nemůžu. Je to takovej trošku jako chaos. Vždycky máme jakoby prostě 2 minuty, no 2 minuty, 5 minut na to, aby jsme právě dohráli tu hru. Nebo... Dohráli hru, dohráli level, když to spíš tak blbě řeknu. No a tak snad se nám to podaří, no. Maky, ale ty tam musíš dát 3 věci, nejen jednu. Jo, aha, ježišimarja. Ok, tak to bude. Horší než jsem čekala, ne, že ne, já si jdu rozsvítit světla, protože najednou tady je prostě mají v prdeli, jo. 3 věci, jo, dobře, tak jdu dál, teda jsem ti dávat. Já už, ježišmarja, já jsem šel blbě, kurňa. Ještě jsou hlouby, to nechci. Já to tady právě předpřipravil, já říkal, mám konečně tohle. Mám další polívku. Skvělý. Mně už se tady dělá polívka. A jo, já mám druhou. Dobře, hele, víš co? Já to sem fakt takhle taky vyhážu. A ono se to pak líp bere na ty strany. Jo, určitě. Já to aspoň takhle vždycky jako trošku nějak předpřipravím, že jo? Aha, já mám ještě jedno rajče tady. Ještě jednu houbu potřebuju. Ježišmarja, Maky! No co? Už to máš? Dobrý, já jsem ti to sebral, jo? Já mám skoro vypít. Aby se ti to nespálilo. Aha. Dobrý, tak to bude trošku, no, jak to říct, náročnější, než ne. Trošku mi tady chybí zvuky, nemám je, nebo aspoň je tak tolik neslyším, takže... Aha, já to mám na hlas jak hovado teda, nevím. A prosím, to mám asi skoro naplno, ten Roblox je danej. Takže očividně zase můj počítač si udělal svoji věc, že mi snížil věci z Robloxu úplně na nejmíň. Nejspíš. Hele, vypadá to, že to co... Maky, rychle, rajčatová polívka. Ježíš, tak. V klidu. To je jedna kvantora. A to musíš na talíř ještě. Ježišmarja, ono to chce ještě nějaký... Ježišmarja. A mě začíná štvát, že tady máme všude hrnce. Tak proč nepoužíváš ten hranec, který už jako to? No, to se mi nechce. Dobrý důvod. To se mi vlastně nechce. Ano, přesně tak. Tak já si vezmu bramboru, tak, nakrájem. Dám si tady víc brambor. Brambory jsou co? Potřeba, hele, rovnou ti nakráje. 6 sekund, to se nestíháme, tak to už asi nemusíš nic dělat. A kojiny se hoděj. No to je asi pravda. Tak uvidíme, jak jsme se to, jak se nám dařilo. Vždyť ještě máme uvidíme. 15 sekund, když bychom to zvládli. Já už jsem měl 0. Aha, jako každý má si svůj čas. Teď už to nestíhám, já už mám 9, ale... Vždyť to ani nemůžu sebrat. No mně se teda, mně se tady právě ukazuje, jakoby, že už udělali jsme 55% všech objednávek, prej. No mně to skončilo až teďka. Aha, tak to je divný. 66 coinů jsem za to dostal jenom. Já bych řekla, že budu mít mnohem míň. než Venda. Nebo budeme mít asi stejně. Jednu hvězdičku jsme dostali, Michelin. MVP, tam nikdo není. Michelinskou hvězdu jednu jsme dostali. Jo, to... Za tohleto? No to nevím. Oni jsou celkem náročný. 3 druhy polívek. Za 3 druhy polívek a vlastně to byla jenom 1 surovina. Ano. Nevím, nemáte tam vlastně olej, nemáte tam cibuli, nemáte tam sůl, no nevím, to určitě byla taková ta šlechta fakt hnusná. Jednou by si mohla klidně říct, že to je taková ta uho-omáčka, ale počkej, proč máme zase jedno a to samý? Já chci dát něco jiného. Já nevím, ale uho-omáčka je celkem složitá. Jo? No jasný. Jako myslíš si, že tam máš 1 surovinu nebo co? A teďka se ti to jako ukazovalo ze všech úhlů, který tady jako můžeš mít, hele, houba, tak dám sem houbu, tam ti dám houbu. Jo, počkej, teď je to trošičku jinak rozpoložený, všímáš si to? Ne, není, je to úplně jedno to samý. Ber houbu a jdem krájet. Jo, jdeme krájet pořádně, tak a rovnou tady do tohohle, šup. Já ho vezmu, připravím ho tady. Jo. Ne, že ne, trošku asi nevím, jak dlouho je jakoby ta hra venku, ale taky asi nevím. Třeba podle mě moc dlouho to nebude, protože klidně bych řekla, že to je jenom chvíle venku, ale hodím ti sem bramboru. Ne, už si to přeběhnu. Tak si vem svoji bramboru, takže jako nemají to až tak vymaklený, nebo že tady nemají třeba víc módu nebo tak, ale taky možnost, že prostě... Já jsem ti tady připravil kýbl. To není můj problém. Jak není? To není můj problém. Jinak jakoby víc modů by tady mělo být, ale já nevím, jak je to ten privátní server. Tak nevím, jako jestli to v tom nefunguje, nebo já nevím, je to divný, že máme v podstatě jedno a to samý tečko. Jinak máme tady fakt hodně brambor. Hodně brambor. Tak, já už dám polívku. Obládání. Hele, já ti rovnou v podstatě jsem ti rozdydlala tu další polívku, když se to tak vezme. V podstatě jo, no. Ježiš, teďka houby. Houba. Tak, ještě tu bramboru. Houba a 1 houbu vezmu já. Tak, hele. A ježišmarja, no jo, už jdu. Když se tak vezme, je fajn, že nemusíte, ježiš, jak se to vezme, jakoby dělat, umývat třeba nádobí, nebo takhle, protože většinou v těch hrách ještě mítí nádobí a tak. No já se právě divím, že nemusíš, protože to tady předtím bylo, že budeme být nádobí ještě, tak já nevím. A buď rád, polívka. Jo. Já tam jdu v pohodě. Ne, potřebuju ještě talíř, Maky si ještě nevihlo, tam, hop, šup. Talíř. Bože můj. A ještě k tomu, jak na tu polívku čumte, mám tam nahodit nějaký list prostě. A ty ruce, ty vypadají fakt divně, jak to držej. Tak mi trošku nemělo. Měla by si celý ruce od omáčky. Jo, houby děláme, houby si tady vám. Ježiš, už to zase zvoní. No vidíš, jsi pomalej. Ale houby teďka budeme potřebovat. Je, rychle! Tomato. Rychle! Dobrý, mám se to spálilo. To nechceš mít spálenou uho omáčku. Uho omáčku nechci mít spálenou, to je pravda. Dej mi ten list, dobrý, tak už to tam dodat. Tak, OK, ty uděláš teda rajčata asi nejspíš a já dodělám ještě ty houby. No, houby si teďka uděláme spolu. Dobře, co teďko tady mi najednou řečeno, jestli mi to nějak tady dal nějaký plamínek nebo co? Fakt? No jako, slyšel jsem takový divný zvuk, jak kdyby prostě dobře. Zase! Dobře. Fakt proč mi to tady dělá zvuky, jak kdybych prostě buď se řízl, anebo prostě se pálím. Se pálíš. Jinak, když uděláš ještě 1 bramboru, tak máme další polívku. Já právě pro to důlečko, no. Je dobrý, že vlastně všude máte list, ne? Že ne všechny ty polívky snad vypadají úplně stejně. Jenom jiná barva. To mě se ani moc nezdá, upřímně. A běž pro ty ingredience, zase to tam naházej a dodej s polívkou. Takže houbu. Jo. Houbu? Přesně. A houbu. Tady. Dej to tam! Proč tam tu polívku nechce dát? Nevím, ale... Víš proč? Protože my už žádnou rečku nemáme v tu rajčatovou, ono už prostě už ten týpek asi evidentně odešel. Už tu rajčatovou nechtěli. Hele, najednou. Ježišmarja, to je hrozný. Na, tady máš. Dobrý. Houby se nám dělají. OK. Prostě sakej, Vendo, jak můžeš jen tak. Dobrý. Mám to. Zase. Taky divný zvuky, já nevím, co se tady sakra děje. Já to neslyším, takže mě to je jedno. Jinak mám ještě teda 36 sekund, což je ještě dost, takže si myslím, že bychom mohli dostat další polívku, ano. Zase sem hodím suroviny. OK. Já se furt snažím, já fakt nechápu, co to je moje postavička dělá. Ne! Rychle. Ne, já to vyhodil! Takhle, když panikaříte, tak vyhazujete suroviny. No. Taková normálka. Takže super, máme to. Všem ty rajčata. Když jsou v pohodě. Jdu pro to rajče poslední, když to nestíháme 2 sekundy. No to už fakt nestíháme, nevadí. Poslední objednávku jsme vlastně nestihli, teda možná jich tam bylo víc, ale to my nevíme, že jo. Dobře. Teďka bychom si mohli možná vést hůř. Hůř nebo daleko lépe? Já nevím. Já bych řekl líp. Hele, jo. 80% a MVP opět nikdo není. Jo, nikdo tam není. Asi až tak dobrý prostě. Ne. Cože? Po něm něco hodím. Ježíš, to mi tak připomíná lidi, kdo tady ještě na mě kouká takovou celkom dlouhou dobu. Pamatujete si na ty doby, když jsem furt chtěla něco po Vaškovi házet? Už tak nemůžeš, teďka bych po něm něco hodila. Ale už nemůže. Už nemůžu, to je pravda. To je dobře. To je... A doufám, že bude něco jiného. Že jako si vymyslím něco jiného, abych po tobě nemusela nic házet? Nebo něco házet? Ne, že v té hře bude něco jiného. Myslím si, že ne, Vendo. Jo! Hustý. Tak očividně jsme museli něco splnit. Třeba řeknu 75% nebo něco taky, aby jsme se posunuli dál. Což teďka tady máme 2 kuchyně. Yeah, burger round. Budeme dělat burgery. Jo, když nevíme, jak se dělají. A kde na to 5 minut máme na to udělat pořádný burgery. Dobře. Maso. Takže, já nevím, kde jsou, tady jsou bulky, jasně, vezmeš bulku. Maso, který opečeš. Co s tou bulkou? Nic, dej si na talíř. To taky nic se nedělo, já nevím. Počkej, no. Tak talíř, jo? Nic se neděje. Tak nevím, Veno, věď. Už, to je? 4 kliny, to už můžu jít. Já nevím, Vendo. Tady mám dole ten quest, nebo jak se to teda má dělat. Prej, že máš vzít teda právě nejdřív to maso. To maso potom dáš na tu bulku? Ne. Kurňa, tak to je chaos tohoto lidi, to je chaos. Krajní salát. Jo, aha, počkej, ježíš, tady ještě chodí tady. Prej, že máš dát na pánvičku, ne, počkej, ne. Place patty between bread buns from crates. Cože? A to maso už je hotový. Ne, já bych řekl, že jo, tak asi ještě ne. Ne, ještě není, proto to je. Ha, až teď, hele. Tak, teď to maso vezmeš, dáš ho na talíř. Nebo ho dáš rovnou teda do té bulky, hele. No. A place chopped toppings in the burger. Jo, takže teďko máme teda vzít ten salát, jasně, do tohohle, pozor, už to maso. Tak, já to dám sem, nebo kam to dám, nevím, třeba sem. A ještě rajče, ne. A rajče tam nemáš. Tak teď na talíř. Hele, mám první. Dobrý. Tada. Hele, tak no, je to teda celkem chaos, teda jo. Dělám ti saláty a dělám ti masa. Dobře. Dobře, tak já teda vezmu tohle, teď to spojím, to dám zase na to a... Je blbý, že... Ježiši Kriste. Ty saláty... Maky, maso! Jo, vidím, Ježiši, v klidu drž hubu. No, víš, co dělat, začalo by to hořet. Počkej, my to musíme uhasit, ale... No, co asi dělám, ne, ty vole? Šup, uhas to! Jak... To hoří všude! Jak mám hasit? Jo, takhle. Nevím. Musíš to uhasit nějak. Hasím, klidu. Has, rychlejc. Ticho, maso je hotový. Mě tady vypadí ženská. Mám tady panikaří a pak já to odnáším. Jo, jasně. A nesnad? Nemůžeš mi říct, kam ty pánvičky dáváš, ty bogo. Já nevím, jak jsou všude prostě, ale tady dělám burgery, hele, šup, mám to. Hodně všude. Dobře, takže beru další. Tuhle věcičku. Do tohohle dávej ty masa. Ještě do masa. Dobře. Tak, díky. Ne, já nechci... Dej to sem. Počkej, já chci rajče. No, ty lidi jsou tak potravní. Mám udělaný 2 masa. Dobře, tak můžeš nakrájet salát nebo sejra. Sejra se musí krájet. Očividně. Jo. Musí, no, tak jako... Plátkovej sejra se sám neudělá, Maky. A ten už má být udělaný. Jo, tady máš sejra, jo? OK. Udělám ti další sejra. Můžeš brát maso? Můžeš brát maso. Rajče potřebuji ještě. Já vypadni, že... Jdu ti udělat rajče v klidu. Ne, ten týpek, že on je hrozně otravný, vyskypek, jistě lezou, to je hrozný. Jo, počkej, já už mám hotovej? Jo, ten už můžu odevzdat. Tak jo, tak skvělý. Tak, máme další. Dobře. Ježiš, ale nějaký ingredience jsem ti tady nechala, jo? Jdu dělat další maso. Dobře, takže já tam vezmu tohle. No, a už maso není. A už maso není. Maky, už nestíháš. Já to si prdel. Pardon, on se stěžoval, dneska si stěžoval, že mluvím prostě, ale jinak to nejde, jo, protože tenhle ten člověk mě vytáčí, jako. Promiň, ale ty, všiml jsi, kolik je tady, jako, těch pánviček? No všimnu, no. Ty pánvičky by se měly nějak sami dávat pryč, protože... do koše, ne? Tak je strč do koše, já to mám vědět. Dobře, házím to do koše a vem si v realitě, jaký by to bylo utrácení peněz. Vařit? Hrozný. Ne, jaký by to bylo utrácení peněz, kdyby si furt neustále ty pánvičky vyhazovala? No, ono, co si budeme, v kuchyni moc těch pánviček zrovna není. No a kdybys takhle furt vyhazovala ty pánvičky, tak co by se pak stalo, že? No, musela bys kupovat furt nový. No právě, to bychom prodražili, to bychom jaksi se nedoplatili pak. Jo, to asi ne, no. Ještě 11 sekund. Už žádná objednávka není. Vidíš? Ty jsi nestíhal, já mám 2 masa udělaný. On chce bytku s hasícím přístrojem. Jo. Tak a teď jsem zvědavej, kdo bude MVP. Mně je jasný, že chce tam vidět sebe. Ale... ale my jsme to do ksichtu, že je MVP. Já jsem zvědavej. Dobrý. Já si myslím, že Vašek dneska bude dělat jídlo. Ne. Až do konce neděla. A ještě mě čeká nádobí, protože jeho tam koupám. Takže já doufám, že se vám to líbilo. Nebudu tady Vendu trápit, nebo spíše respektive sebe nebudu trápit, jo, upřímně. Ale ne, že ne, je to celkem srandovní. Takže možná si to zahrajeme někdy i příště. Záleží samozřejmě na vás, pokud se vám to bude líbit. Takže tak dejte like, aby jsme věděli, jestli se vám to líbilo. A doufám, že Venda mě příště nebude tolik trápit. Na to se dozvíme. No doháje. Dobře, končím to, tohle je moc veliký a dělat to nebudu. Takže já doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme do další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.